Amatérský pokus o nějaký divadlí, bylo tady, ale nějak se to nepovedlo. Naopak! Ale bylo to hodně takový spontánní a fajn. Oni tam mají kočičky. Bylo to naopak, bylo to super. Jestli tam máte kočičku, tak ji přineste sem. A pojďte si ji hladit sem, protože tady vyšší zabava, my zaspíváme něco. A na pátkáce, tam na tom vršíčku stojí pěkný. Stromu za ním. Malý jelkinka, stojí pěkná blondýnka. Další písnička. Stojí pěkná blondýnka. Co máme dál?
hear about it. Every single day around the story to tell. Heck, you're on the road to have it. Back from prison, single and all around from hell. And I can't take everything back my way. I'm gonna sell it to you. Running out and out and problém, jenom mi končí, ale jako děkuju. Vždycky to tak nějak dopadne a vždycky to asi dopadne. A dopadlo to zase. Tak jenom něco. Hej, Rakin, počkáte. Co si dáme? Znáte Rakin in the Free World? Ty takej Jeruček. Neil Young? Co je na to? Rakin Roll Queen. Jo, ne. Tak nejdřív dáme takovou punkovější. My říkáme, že máme Be My. Je WhatsApp base. Back and roll queen. Už jedete. Hej, hoči. Kluci už jedou a chtějí zahrát Rock'n'Roll Free World. Kluci už teďka pojedou prostě, takže zahrajeme Rock'n'Roll Free World. Tak jo. Pro kluky.